Ahoj a vítejte u 33. dílu podcastu Odbrzděno. Naším dnešním hlavním tématem bude derby a s Honzou jsme si pozvali třetího do party, aby se podělil své emoce a naším hostem dneska je váš oblíbený bloger číslo 34 originálním názvem Honza Novák. Ahoj. Vladimír Dobrovolný a Honza Šťastný uvádějí podcast Odbrzděno. Máme dva dny od derby, tak jak jste na tom, pánové? Teďka už to z vás trošku slezlo, protože ten večer byl vypjatý minimálně u mě, co jsme si psali s Honzou, tak jsme to oba prožívali dost. Sice tam bylo málo fotbalu, ale emocí bylo řádně, tak už to trošku vychladl. Já ještě pořád v sobě docela dozvuky mám, jak to máte vy? Mám to stejně, ono vlastně i tím, že se to furt jakoby řeší na Twitteru a to nějaký nápisy od Rachorea a samozřejmě disciplinární tresty, které nás zajímají a tak dál, tak tím člověk jako furt žije, furt se to jako připomíná. A tady musím říct, že za prvý, myslím, no naposledy jsem to zařval asi když byl vlastně titul loni. Ale jinak teda tentokrát jsem zařval fakt hodně, až jako reálně mi přeskočil a za druhý den jsem fakt nemluvil, jo. Takže ta radost byla obrovská, bylo to víc prostě, že jo, že místo 2-0-1-1, to je prostě ještě na slávy, to je prostě, to je pohádka, jako bomba. Samozřejmě bych radši vyhrál a tak dále, ale prostě v kontextu tady toho všeho to bylo prostě super, takže furt to ve mně je. A furt si to jako využívám, protože jak říkám, to z 2-0-1-1, když perfektní. Tak já si to ještě taky dohrávám, mám to většinou tak jako týden dopředu, už jsem nervózní, nemůžu se toho dočkat a zároveň mám trošku obavy, takže to je takový vždycky dvojsečný těšení a stejně tak prožíváme ten zápas. A na jednu stranu je to super, největší zápas u nás, těším se, jak to dopadne, jak budeme hrát, jaký bude výsledek. Ale zároveň mám vždycky pocit, jak bych to odehrál s těma klukama, že skončí zápas, já jsem úplně unavený, úplně vyšťavený a ten závěr, to bylo jako super. No. Tam jsem prostě viděl jsem ten centr Wiesnera, viděl jsem, jak tam šest našich prostě zvedlo ruku a najednou protiútok 2-0, stadion vyřvával jméno střelce a já jsem říkal moment, jenom jsem ještě došel pro ženu, říkám pojď se podívat, tohle bude dobrý. A pak vlastně ještě druhý moment byl super, jako mě pohavilo jako trošku zlomyslně, jak stadion nepochopil ten VAR, a který byl podle mě jako ukázaný přesně, jak má být a radoval se, že teda jako 2-0 a ono ne a místo toho 1-1. Tam jsem teda strašně bál, aby jsme to dali, no, protože to byl fakt důležitý moment a i z minulý sezony, jak víme, že je důležité, jaký máme vlastně to porovnání s tím vlastně naším největším soupeřem, což vlastně ukáže do té nastavby. A tak jsem hrozně rád, že jsme zvenku udělali remízu, no, protože nám to dává velkou možnost do toho domácího zápasu. Jak tam ještě vypích nervy Lukáše Hraslína, protože v takhle vypjatý moment prostě i vzhledem, co se tam dělo celkově, to prostě klobouk dolů, kop to skvěle, kop to naprosto nekompromisně, nedal šanci, fakt jako klobouk dolů, tohle bylo hodně dobrý. Je to tak. No, hlavním tématem, a tím bychom možná mohli začít, který se propíral zejména v médiích, bylo, že tam bylo v zápase málo fotbalu, hodně soubojů a tak dále, tak co tomu přispělo. Já jsem nad tím dlouho přemýšlel, ale já myslím, že v tomto zápase se vlastně sešlo úplně všechno v neprospěch fotbalu, jo. A můžeme to postupně rozklíčovat. Jo. Jednak to bylo samozřejmě nastavení Slávie, která vždycky jde do derby, co tam je Jindřich Trpišovský s cílem nás pokopat. Když se třeba i Twitterem proběhla vlastně statistika faulů z posledního roku, kdy je to jasně Brian Priske ze všech derby, tak v každém jednotlivém zápase měla Slávie víc faulů. Jo. Takže je prostě jako představa, že pořád posloucháme, jak oni chtějí hrát fotbal a že vlastně mrzí, že to takhle vždycky dopadne. To je prostě jedna z mnoha pohádek, kterými akorát posloucháme výsledku. Jo. Druhá věc byla, že vlastně náš trenérský tým, naši hráči vlastně na to přistoupili a zase, že jo, teďka můžeme jakoby na tohle tu hru, ale pojďme se bavit, že jo, my jsme vždycky v minulosti jednak dostávali na kopáno a když jsme byli z formy, tak nás ještě přehráli, takže jednak to bolelo a jednak byla ještě ostuda, že jo, takže ono je otázka a to si tady třeba potom můžeme probrat, nevím, nakolik se tomu vůbec dá vyhnout, jo, protože pokud jako začneme odpadat soubojově, tak pravděpodobně v tom zápase stejně neuspějeme, tak já nevím, jestli je nějaká jiná cesta, jak se tomu vlastně nepřizpůsobit. Otázkou je, jestli jsme nebyli moc daleko, protože třeba od začátku mně přišlo, že vlastně ty reakce našich hráčů byly
už docela podrážený od začátku, že to bylo fakt jako přehecovaný, když bych to řekl. No a pak třetí věc je samozřejmě rozhodčí, který z mýho pohledu podal fakt špatný výkon. Když si vzpomeneme, jak rozhodčí Černý vlastně odřídil ty jarní derby, tak to bylo mnohem lepší, tady nebyl žádný respekt, posuzování bylo nekonzistentní v průběhu zápasu, na začátku rozhodčí píškal každou blbost, ale současně se bál vlastně dávat karty, jo. Tam to bylo vidět, že on vlastně ty karty spíš dávat nechce, aby se hnedka nevystřílel, ale současně radši už to tam sekal, aby se všechno pískalo a byla z toho hrozná bramboračka, protože i těm hráčům to ve výsledku nepřidá, jo, že oni vlastně jako, ne, jako když vidíte, že píská nesmysly a současně nedává karty za nějaký větší fauly, jako já chápu, že z toho byli všichni podráždění. Prostě ten rozhodčí byl vyloženě slabý a už bych si opravdu nepřál, aby stejný rozhodčí nám pískal to derby, protože to tomu opravdu nepřispělo. A ještě bych sem teda, jako já teďka se tomu nevyhnem, já třeba jako Slávy obecně tady jako nechci moc rozebírat, ale prostě to, co tady vlastně teďka vidíme tu masáž následně po derby, kdy vlastně vidíme, že hodinu po zápase prostě vyjde Bořil legenda, co byl vlastně největší agresor v té bitce na konci, že jo, tak jako já když jsem hrál fotbal, ale současně tohle to glorifikujem, jo. Pak tam vidíte nějaký prohlášení typu prostě nelíbí se nám, že fanoušci dávají nenávistní chorea. No tak jako jestli tady budeme opravdu věřit tomu, že jako nikdo nevěděl, co na tom choreu bude. No tak jako já nevím, to tam asi jako všichni jako jsou slepí nebo jak, že jo, současně ten nápis, že jo, víme, že se objevil v kabině, že jo, podle toho, co přines Deník Sport a vlastně i další lidi to potom potvrzovali, co mají nějaký kontakty do kabiny, jo, takže a jako spíš se to asi stalo, že jo, takže prostě jako je to divný, jo, a potom, že jo, zase, že jo, trenér Trpišovský nám tady vysvětluje, jak Pavel Řehák šel uklidňovat situaci. Tak já nevím, tak jako teď, kdo není ve fotbale první den, tak asi tuší, že Pavel Řehák prostě nedokáže uklidnit ani sebe, prostě nikoho. Tak jako tvrdit nám, jako že tam šel asi uklidňovat. Tak jako já nevím, jako aspoň když už jdu lhát, tak aspoň si vyberu něco, čemu se dá aspoň věřit, jo. Ale prostě tohle jsou prostě nesmysly. Zase prostě to je o tom, jako my jsme ty chudáčci, my jsme chtěli tady prostě hrát fotbal, ale všichni prostě nás tady nám to vlastně neumožnili. No to rozhodně, že jo, jako Těžko to nějakým způsobem obhajovat, jo. Protože to nastavení, že jo, i že jo, jejich prezident nebo předseda si vlastně tady s fanoušku dělá srandu, že tady ukradli nám vlajky, že jo, na Twitteru, že jo, on z toho má prostě radost, že lístky nějak tam byl problém před prodejem, že jo, tak ještě pořádně to osolím, že jo, aby to bylo extra peprný, že jo, úplně zbytečně. Navíc to jsou věci, které prostě si myslím, že by si měli vyřídit jako ty skupiny fans mezi sebou, a ne prostě já jsem strašně rád, že naše vedení tohleto se nekomunikuje, jo, nebo nekomentuje, protože tohleto jsou věci, které podle mě opravdu by měly mít úplně po jiný rovině, že jo. A hlavně tady prostě my si z toho dáme srndu a pak zase brečíme, že se to jako kopalo, že to bylo přehecovaný, jo. Tak jako, tak jsem to tady řekl, kluci, pojď 34, pojď navázat, jo. Jako ne, je tam prostě hrozně moc těch šíleností z mýho pohledu. Já určitě souhlasím, no, ono nejde moc čekat, že to uklidní někdo, kdo dostal žlutou v silvestrovském derby, když pokopal golmana Sovu, že jo. Ale to je jedno, ale to je jen taková vsuvka, to bylo v roce 2010, ale co bych já řekl, proč si myslím, že to bylo tak strašně vyhodcovené, tak jednak souhlasím s tím, co jsi říkal, ale pak si taky myslím, že oba týmy jsou hodně nahoře, hodně jsou takticky a fyzicky vyspělí a strašně moc se soustředili i vzhledem k tomu, jaký je stav v tabulce, jsme prostě první dva, máme prostě vyrovnaný body. Bylo jasný před zápasem, že je důležitý ta vzájemná konfrontace, takže prostě, když člověk prohraje to první zápas, tak už se dostává pod tlak do toho druhého, což může konec konců pak ten jeden bod rozhodovat právě na konci té základní části. A pak si myslím, že jsme se strašně soustředili vlastně oba týmy na to, aby jsme eliminovali ten druhý. Jo. Tam byly vyloženě ty dvojičky proti sobě, a což trošku jako zamezovalo tomu fotbalu. Jo. Druhá věc je, že vlastně všichni ve čtvrtek se všichni radujou, jak tři naše týmy po dlouhé době vyhráli v evropských soutěžích a boom, přijde neděle, odehraje se zápas, který se v derby na západě stává jako často, že ten zápas prostě je přetaktizovaný, je tam prostě tvrdá hra, není to dobrý fotbal, ale my začneme připomínat na to, na ty zápasy, které se zrovna povedly, a nalejeme prostě největší hnůj na to, jak vlastně je to strašně špatný, jak ty hráči by se skoro měli stydět, že prostě odehráli blbej zápas, jo. Já trochu souhlasím, poslouchal jsem podcast s Adamem Nenadálem, který byl nadšený z toho, jak šli do sebe, jak vlastně tam byly ty emoce, že to přesně on jako potřeboval, a já s ním jako souhlasím. Mně přijde jako kritizovat to, že ten celý zápas stál jako za nic a že vlastně je to největší zápas v Česku a všichni jsou zklamaní a naštvaní a je to hrozný. Si myslím, že to takový jako i
takový, jako není to moc dobrý vůči těm hráčům, jo? Protože spoustu lidí říkalo, že není koho pochválit. Já si myslím, že můžeme pochválit jako v podstatě v obě obrany, jako, protože hráli velmi dobře. Já bych třeba z našeho týmu pochválil golmana, který tam prostě měl třeba i nějaký složitý situace. Pochválil bych Láďu Krejčího, jak hrál do obrany, prostě, nebo Asgera Serencena. Panák hrál výborně obrany, jo. Ale takže to si myslím, že to ta taktická a fyzická příprava, že ty týmy jsou fakt jako našlapaný, šli do sebe, jako velmi, velmi jasně věděli, co ten druhý tým chce hrát, a to si myslím, že trošku jako pak brzdilo ten fotbal. No. A pak samozřejmě to takový ty detaily, jakože kdyby prostě padnul, kdyby tam Kuchta dal tu hlavičku třeba na začátku, tak ten zápas byl úplně jiný, jo. Úplně by se to jinak otevřelo. Jak dlouho zůstávalo 0-0, vědělo se, že se čeká třeba na jeden gól, tak to taky jak dost ovlivnilo prostě tu hru, no. Už nikdo nechtěl ten gól dostat, říkali si, že jeden stačí. A pak si myslím, že i po tom gólu, co jsme dostali, tak už ta hra byla taky trochu snesitelnější, už se na to dalo víc dívat. No. Já k tomu, že jsme byli jakoby podrážděný od začátku, to je určitě pravda, na druhou stranu furt to, je to lepší než takový ten odevzdaný výkon, jo, že aspoň vidět, že ty hráči se prostě chtějí, že jsou správně vyhecovaný, že rozumí, o co jde, a myslím si, že to je vlastně jakoby OK, ale měl jsem od začátku, nebo říkal jsem si, že prostě bude minimálně jedna červená, protože tam to smrdělo od začátku a rozhodčí tomu jako nešel naproti, nechápu, že na začátku nedával žlutý, že tam bylo několik zákruků, který si o to říkalo. A vlastně tímhle tím to je, jak si říkal Vláďo, ty hráči vlastně potom neví, kde jsou ty mantinely, že vlastně co můžou, co nemůžou, protože jednou je to faul, po druhý to faul není, jo, pak je to faul jednoznačně na žlutou, žlutá není, jo, je to takový, tak není to dobrý pro hráče, takže doufám, že rozhodčí Sixai, snad mu nekomuli jméno, už to derby píska nebude, fakt mi to nepřišlo jako dobrý výkon a vůbec nesouhlasím s tím vyjádřením svazu, že to utkání zvládl. Jinak já na to ještě skočím, protože už máme tresty. Vlastně teď, když natáčíme, tak LFA vydala komuniké. Takže Láďa Krejčí 2 zápasy a Bořil 4 zápasy. Takže můžu říct, že před začátkem jste to tady přesně, myslím, že oba dva typovali, já jsem čekal, že bude víc, takže jste strefili dobře, což znamená, že Láďa bude chybět v Líšni a v Plzni. Bořil mi jedno. Doma z Plzni. Já jsem říkal, jo, doma z Plzni, jasný. Mhm, no. Takže vlastně ve výsledku to asi jakoby OK, nebo přijde mi to férový, je správně, že Bořil má víc. Absolutně jsem nečekal, že by dostal jeden, aby prostě si odseděl Líšeň a šel na Plzeň. To si myslím, že by jako to jako, i kdyby chtěli dát, tak prostě nemohli. No. To by prostě veřejnost sežralo. Ale pro nás to žádná extra velká komplikace není, podle mě, protože máme super stopery, tak jasně, protože teďka vlastně vyrotujeme na Líšeň, že jo, tam může hrát, já nechci říct úplně kdokoliv, ale předpokládám, že Vidra si třeba kopne, ale Pitík si asi kopne, že jo, možná Gomez, že jo, takhle to tam by mohlo klidně stát, a na Plzni jsme v pohodě schopni postit, protože Panák si odpočine teďka, tak může hrát potom na Plzni se 7-7 a s Vitíkem a vlastně nemáme problém, bych řekl, no, ve výsledku. Co vás? Ne, je to v pohodě, ještě doplním pro úplnost, že Míra Baránek má zákaz na jeden zápas, 10 000 pokuta a Řehák 2 zápasy, 40 000, takže to jeho uklidňování. Uklidňovat to tam víc, že jsou 102 zápasy. Přesně, ta uklidňovat to víc než Míra Baránek. Ne, ale ještě k tomu rozhodčímu, jo, ono opravdu, i když takhle třeba to začne jako nervózně ten zápas, tak já si myslím, že rozhodčí se respektive schopen to hodně uklidnit. Je to tak. Jo, když tak, jo, jako v podstatě, když jim řekne, tohle fakt ne, opravdu to pískne dát třeba nějakou kartu, jo, tak ty hráči jako pochopí, že když takhle budou pokračovat, ale půjdou ven za chvilku. Mm-hmm. Jo, ale tohle fakt byla bramboračka, fakt slabý výkon. A já bych se asi nebránil ani na ty derby, když už třeba nejsme schopni brát někoho kvalitního doma, tak někoho zvenku, jo, protože minimálně ten rozhodčí pro ty hráče je méně čitelný. Jo, takže nějaký a priori respekt tam bude navíc, protože oni vlastně nebudou vědět, co třeba si můžou nebo nemůžou dovolit, takže radši budou asi opatrnější, si myslím, ale tohle se nepovedlo. No jinak ještě teda k té otázce, tak já nevím, Honzo, když třeba opravdu ten zápas, jako víme, že do toho Slávy bude šlapat agresivně, tak jako je podle tebe nějaká varianta, jako aby my jsme do toho nešli stejně, protože já moc jako variantu nevidím, jo? Protože jako my jsme, jako jak jsem říkal na začátku, my jsme na to v podstatě přistoupili, ale máme jinou možnost? Já myslím, že moc ne, v podstatě, protože my třeba, když jsme potom dostali ty statistiky třeba vyhraných soubojů, tak my jsme byli i v soubojích lepší, v podstatě, jo? Ty statistiky jsou víceméně vyrovnaný, ale třeba v tom jsme byli mírně lepší. A já třeba, když bych to ještě trošku posunul dál, tak já si myslím, že pro Slávy vlastně tohleto je velmi nepříjemný, že my u nich doma, kde jsme vždycky měli obrovský problémy, vy z loni jsme tam dostali 4, že jo,
tak teďka jsme s nimi tam odehráli vlastně rovnocenný zápas. Jo, a nejenom výsledkově, ale i herně a i co se týká dalších parametrů. Je to přesně tak. Já myslím, že si musíme vrát to agresivitu a on vlastně je takový to, že se vozveš rozličí mu v nějaký rozumný míře, je OK, že on taky si třeba řekne, tyjo, jo, ten hráč se obozřil, možná jsem to nepíš úplně dobře, možná tam něco bylo, takže myslím, že i tohle je jakoby vlastně OK. A co jsi říkal to druhý? Že jsme si jim vědomili, že já bejt jako realizákem v Slávě, tak bych byl třeba nervózní potom, určitě. Až pojedu sem k nám. Já si myslím, že už byli nervózní před tím zápasem a tohle jim to jenom potvrdilo, že si jim můžeme velmi vyrovnat a myslím si, že doma je klidně, jako úplně v klidu je můžeme porazit. No. Protože opravdu naše křídla jsou země. Byť teda Biromačevičovi se ten zápas moc nepověd, ten byl takový, když si on to chválil, souhlasím, Panák byl třeba skvělej, fakt Krejda byl výborný do obrany. Jak měl předtím v těch předchozích zápasech nějaký speciální proti Limassolu, tak tady bylo jako neomylný, fakt jako super. Tak třeba Biromačevič tady byl vyloženě slabý, ale pořád si myslím, že doma můžeme úplně v klidu přehrát, protože jestliže jsme u nich vyhráli na souboje a nebylo to jenom tohle, měli víc faulů, je tam spousta dalších věcí, které si určitě dá chytit, tak si myslím, že úplně v klidu můžeme doma porazit. Já si myslím, že ten, že jsi i psal, že jak Birma, tak Preciado vlastně tam byl problém v tom, že to bylo vlastně první derby naše, je to, každý říká, že třeba někde nějaký derby hráli nebo tak, ale tady to je prostě je to jiná země, jiný derby, je to zase jiný, má z toho třeba jiný očekávání. Horší prova bylo, že začínali ho venku, kde jako ta atmosféra je tam velmi, velmi jako výbušná nebo důrazná prostě, takže to je taky mohlo trošku jakoby zaskočit. Birma mi přišel trochu nervóznější, takže si myslím, že třeba už v tom dalším zápase bude víc pohodě. No. Tam ještě jsem se chtěl ještě vrátit k tomu rozhodčímu. Mně tam přišlo už jako kolem 10. minuty jsem si říkal, že to bude průšvih. Myslím si, že ne vždycky je problém v těch kartách, jo, že kolikrát opravdu ty rozhodčí třeba, když pískají nějakou ligu mistrů nebo tak třeba ty karty taky nedávají, ale důrazně s těma hráči mluví, ukážu jim, že podívej se, ještě jednou mi tohle uděláš a máš jí, jo, což tam kolikrát třeba nebylo, jo. Tam spoustu lidí říkalo, že kdyby prostě Kuchta dostal, já nevím, v té třetí minutě žlutou, tak by bylo všechno jako sluníčkový, jo. Já si to prostě nemyslím, jo, tak by prostě měl Kuchta... Ale to ani nebo podle mě já si myslím, že to nemohl na žlutou, že mu prostě jako tak jako drsnul důrazně ramenem, ale protože to je Kuchta, protože to bylo nabořil a všichni říkali, Kuchta bořil, to bude souboj, tak všichni viděli, že tam se to jako měl uklidnit, jo. Ale já si myslím, že to třeba na žlutou nebylo. A hlavně, že i kdyby umí dál, tak by se nic nestalo. Tam byl prostě problém ten, že on neměl ten respekt. Jo. On, jak si říkal vlastně ty Honzo, tak on tam některé zákroky z té první půly, které byly pískal, které byly takový ty klasický, když se srazí ramenem a ještě vlastně ten hráč rukou trošku jako postrčí toho hráče, tak to byly fauly. A v druhé půli už to fauly nebyly, jo. Což tohle, když ten rozhodčí nenastaví ten stejný metr a on to pak sám i komentoval vlastně v tom rozhovoru, že se mu to nějak spustilo, tak to chtěl tu hru rozkouskovat, jo. Což si myslím, že to je úplně jako ten hráč si na něco zvykne, jak ten rozhodčí píská, řekne si OK, tak teďka mi tohleto písknu, tak je to faul a v druhé půlce už to faul není, jo. Což si myslím, že je jako špatně. A myslím si, že tam vlastně bylo vidět jasně, že tam není ten jakoby i vzájemný respekt, jo? Že on si to měl pohlídat a bylo jasný, jak každý tým cítil, vlastně oba týmy cítili křivdu a ta křivda jenom narůstala a vyšlo to až do toho závěru. Ono vlastně, když se podíváme na ty komentáře, které byly následně na sociálních sítích, tak všichni říkali, prostě, kdo z toho druhý týmu je větší blázen, když se tam poprál, že on to se všichni pohádali, ale jestli se na něčem prostě Spartě nestalo, jestli se tak to bylo, že rozhodčí stál úplně za prd, jo. Mm-hmm. Nikdo s ním nebyl spokojený, to jo. Znamená, prostě je vidět, že ten výkon fakt nebyl dobrý, jo, protože tady ta debata vůbec není o tom, že by někoho poškodil, ale že ten zápas prostě zkazil pro všechny ve výsledku, no, to řeknu takhle blbě. Je to tak, no. A souhlasím s tím zahraničním rozhodčím, no. Když se to párkrát zkusilo, tak se zase říkalo, že mají dostat český rozhodčí, pak se povedl na 3 derby 1 a myslím si, že bychom se možná k tomu zase měli vrátit. Jako, že jo, tam... já jsem úplně pro, protože všechny ty derby byly odřízeny vlastně dobře, by tam mohly být nějaký diskutabilní momenty, jestli to bylo písknutý správně, to tam bylo vždycky, ale ty hráči měli respekt z toho rozhodčího. Minimálně. A nevšiml jsem si, že by bylo nějaký reklamace na to, že to bylo tendenčně pískaný. To si myslím, že nebylo ani u jednoho z těch zápasů. Takže... Co jste říkali se stavě? Čekali jste ji takhle?
Já jsem tam neviděl žádný extra velký překvapení. Maximálně Harastin, že začínal na levišce, a to se dal trošku vydedukovat, protože vlastně Harastin odehrál velkou porci zápasů vlastně proti Limassolu, Birmančevič ne, takže jo, takhle zpětně, když se na to díváme, tak to asi byl plán, v podstatě takhle vyrotovat s tím, že Harastin půjde potom druhý půlky, kdy už třeba budou unavenější to slavisti a... Takže takhle bych to chápal, jen to z mě překvapení v podstatě nebylo. Když se podívám, tak vlastně Presiara jsme kupovali jako beka číslo jedna určitě, takže to, že nastoupil už teď, se nedivím, jako zkušený hráč to je, i na mistrovství si ta hrál, tak jako přece se nebudem bát postavit i do nějakého těžšího zápasu. No a Rineš na druhé straně, já si myslím, že Rineš bude stát o to víc prostoru než Zelený. I za mě, jo. A zaslouženě. Jako, jo, a oba budou v rotaci podle mě, což je logický, máme hodně zápasů, ale ta jednička podle mě pomalu bude Rineš, který mně se tam třeba osobně líbí víc a čekám, že bude ještě lepší, až se ještě víc otrká. Takže jinak překvapení asi tam nebyly kde brát už podle mě. Mně se to právě líbilo, mně se líbilo to, co říkal Prejske, že vlastně potřeboval Harastina na lávce, aby to měl čím oživit. To se mi líbilo, tady ta myšlenka. Líbilo se mi i to, že si vlastně odborníci si stěžovali, že to je moc defenzivní a my jsme dali významně jako ofenzivnější wingbacky oba dva do základu, což protože Zelený jednoznačně není tak ofenzivní jako Rineš, to se mi taky líbilo. A taky vlastně musím říct, že mě potěšil, že tam dal toho Kuchtu, o kterém se spekulovalo, že tam nebude, protože myslím si, že pro tu auru v tom týmu bylo fajn, že tam nastoupil, že kdyby dal Birmančevič, Olatunji, Hraslín, tak by to vypadalo jako, že mu do tohohle toho zápasu nevěří a to mi přišlo jako škoda. Já si myslím, že kolem Kuchty je velká mediální bublina, která se z velké části vůbec nezakládá napravdě. Tam by bylo super Kuchtu vůbec vyspovídat, abychom věděli, co se tam děje, protože možná bychom se pak všichni divili, jak to vlastně bylo. Tak viděl si radost vyrovnání, jak Kuchta vyskočil a hledal Priského, aby po něm mohl skočit, jako, a no. Teda v dobrým. Jasně. Tam ještě jedna zajímavá věc, líbil se mi tah Olatunjiho na hrot, myslím si, že vlastně jsme to potom viděli, když Olatunji šel dolů, že Kuchta na Okubu prostě neumí, tam si myslím, že vyhrál na něm žlutou kartu, nebo vyhrál prostě, Okubu se na něm dostal na něm žlutou kartu, ale jinak to vlastně jakoby každý míč byl ztracený. Na druhou stranu Olatunji vlastně Okubu vymazal, byl výrazně úspěšnější, jenom třeba pro zajímavost, Olatunji má 7 z 12 úspěšných hlaviček, což je 58%, a Okubu má 1 z 8. Takže tam je prostě vidět a vlastně i proto, i když vlastně jsme tehdy říkali, nebo bylo známo, že přichází Olatunji, tak tohle je přesně, co jsem já od něj chtěl, takový ten tank, který to prostě valí před sebou, jo, on jenom se musí naučit, když už ten míč umí výborně podržet, on se ho zpracuje, podrží ho zády k bráně, ale v ten moment to musí dávat rychle, to je jako jediný, co bych mu, nebo jediný, to je jedna z věcí, který bych mu vytknul, to samozřejmě zaspadě určitě ví samozřejmě, ale až tohle to zlepší, to bude jako obrovská zbraň, jo, protože on opravdu on je silný, je to tank, který jde, je rychlej na to, jak je vlastně jak je vysoký, tak je hodně rychlej a myslím si, že to může být i zápas od zápasu lepší, jo, a myslím si, že v této tendenci bude pokračovat. Jo, já musím říct, že i úplně nesouhlasím s tou kritikou Kuchty na tom křídle, jo. Mně přijde, že tam hraje fakt hrozně krátce, učí se jako něco novýho, měl tam fakt zajímavý přihrávky, kterýma posílal spoluhráče a líbí se mi docela i ten model, že Olatunji tam 60 minut to jejich hlavního středového obránce úplně vysílí a pak jde dolů, Kuchta se přesune na střed a máme zase novou variabilitu a to se mi docela líbí, že ten Kuchta těch 90 nebo 80 dá jako v pohodě a pak třeba ještě může být dostřídaný Sejkem, který musím říct, že se mi třeba v posledním zápase, teď nemyslím derby, tam tolik neodehrál, ale docela líbil, no. že už byl lepší než těch předchozích. Derby měl docela emotivní radost po tom gólu, jestli jste neviděli video, tak si najděte, byste viděli, co je. Já ještě k tomu Kuchtovi, mě to připomíná vlastně trošku tu situaci, která byla před rokem na podzim, kdy vlastně Čvančara se zabydloval na křídle, tak na něj vlastně jsme pravidelně četli, a i nám to tak vlastně přišlo, když si tak trošku vybavu, co jsme se tu bavili, že on vlastně to není jeho pozice, že si neumí dobře pracovat s tím prostorem, že vlastně potřebuje být blíž bráně a tak dále, tak vlastně Kuchta je tam taky chvíli v podstatě na té pozici, že on vlastně bude hrát devítku celou minulou sezonu, takže lze asi očekávat, že i v té pozici bude časem lepší a je to určitě zajímavá varianta, která
kterou bych jako nezavrhoval jako z našeho laického pohledu už takhle brzo. Jo, že vlastně je to určitě Kuchta je skvělý hráč podle mě, kterýho my chceme mít v sestavě, chceme ho mít v rotaci a když máme plno na devíce, tak je určitě zajímavý ho využívat i tady. Bude to fungovat podle mě, vůbec nemám obavy, že by ne. Ještě doplním, když jsem tady rozjel trošku ty statistiky, je zajímavý, že vlastně jsme výrazně vyhrávali hlavičky. Sice oproti Slávy, oproti Limassolu nejsme basketbalisti, že jo? Ale pořád jsme jako extrémně úspěšní, hlavně v těch defenzivních teda. Jak Serencen, Pana, Krejčí mají výborné čísla, vlastně Krejčí má 100%, 6 ze 6. Panák 9 z 12 úspěšných, Serencen 2 ze 3, to jsou jako výborné čísla a myslím si, že se potvrzuje, že tohleto může být naše velká zbraň do defenzivy, samozřejmě, že ubráníme, ale zároveň i do té ofenzivy, protože třeba Filip Panák má vlastně nejvíc společně s Birončevičem nejvíc doteků ve vápně soupeře a to jsou právě ty hlavy, respektive souboje, takže to si myslím, že být opravdu velká zbraň nejen do dalšího derby, ale i do dalších zápasů. Máme výrazně vyšší hráče, nebo celkově ten průměr ty vešky je vyšší. No, já jsem si třeba říkal před tím zápasem na té jedné pozici jsem si říkal, jestli tam nedá zeleného, protože je vyšší. A měl jsem nějaký pocit, že Rineš je jako menší než Zelený, což je pravda, ale jako je to o 4 čísla asi, takže on má 1,86, takže on i Rineš je jako poměrně vysoký hráč, což mi třeba jako z tribuny ani jako nějak nepřišlo v té komparaci s tím Zeleným. Takže vlastně máme tady v tom výhodu, že nejen jako, že máme jako vysoký hráče, ale který dokážou jako velmi rychle hrát po zemi, což je určitě fajn. No. A vím, že jsme v tom měli dřív nedostatky a postupnýma nákupama a postupníma oknama jsme se dostali až jako, že máme hodně vysoký hráč. Je pravda, že se to vlastně hodně změnilo, když si vzpomenem pár let zpátky, když třeba zaslali hráče Souček, tak to standardka, to jsme měli obrovský problémy, vlastně Souček nám dal skoro každý derby v podstatě gól, no a teď je to ne úplně tak jako extrémně obráceně, ale mírně v tom máme navrch, no, takže tým basketbalistů už jsme tam. Tam je pak strašně vidět, jak ten Latunji je silný v těch defenzivních hlavičkách, no, tam jako kolikrát je rok, kdy on tam prostě vyskočí, nevíš. No, ten výskok má fantastický, tam jenom občas je problém s tím načasováním, ale ten výskok má fakt jako skvělý, to je vidět. A on vlastně, když Gomez se dostane do rotace, tak to je taky má výborný výskok a taky to je asi jenom otázka času, my si ho asi tady připravujeme třeba, kdyby odešel potom Láďa Krejčí, nikdy nevíme, jestli třeba už v zimě by se to mohlo stát, tak je fajn, že tady někdo je další, s kým tuhletu výhodu ztrácet asi nebudem, to vypadá podle toho mála, co jsme viděli, co odehrál. Jinak Láďa Krejčí vyhrál hráče kola v Evropský lize, nepamatuju si nikdy, že by se to nějakému Spartinovi povedlo. Nevím, jestli možná tehdy Julda, když dával ty to Celticu, nevím, ale to bych kecal, si nejsem jistý, jo. Ale velmi příjemný překvapení. Ano, spousta vtipů, že to bylo za 2+2, viď, ale... Jasný. A pořád dva góly, že jo? Jako dobrá mediální reklama pro něj. Tak jako neřešil to 2+2, no. Tak ta penalta byla nešťastná a tam ta chyba, no, byla to chyba, ale nebylo to úplně jako do top šance, no. Ten hráč to dobře trefil. No, dobře to trefil, tyjo, ale já se jako snažím se být opatrný, když kritizujeme brankáře, když se bojím o brankáři, protože tam toho jako fakt jako moc nevím a mě zajímavý vlastně, dělal to Kovář, dělal to i Vindál, že se jako hodně v bráně, vlastně moc nevybíhají. Já se z toho nervy u Kováře, mám z toho nervy u Vindála, že velmi často se tam ten obránce vrací s hráčem a je si de facto jistý, že brankář to bude mít, no, ale ten brankář to není, protože na čáře a čeká. Z toho mám fakt jako velký nervy, jo. A druhá věc je, že ustřel z dálky jsou taky jako hodně v kase a možná, já ty brankáře opravdu moc nesleduju, že možná to je nějaký aktuální trend a všichni takhle chytají, jo, asi už to není náhoda, že to je druhý mladý brankář, který tím stylem chytá. Takže je to vlastně tehdy, když jsem to kritizoval Kováře, tak mi tehdy nějaký brankář, už si půjde nepamatuju, kdo to byl, a někdo mi právě psal, že to je jako ten moderní trend, takže OK. A nepsal tě proč teda? No, že se to vlastně vyhodnocuje, že má větší šanci to chytit ten brankář. Jo, to zajímavý. Už střeli z dálky třeba, nebo tak. To je zajímavý, protože třeba u toho Kováře si pamatuju, že vždycky ty zákroky, hlavně takový ty střely z zavápnem, byly taky, že tam padal hrozně dlouho, to je tak, no. To možná vychází z statistiky, že z těch míst nepadá tolik gólů třeba. Co takového tam je, nicméně jenom, abych se vrátil k tomu, ta střela mi jako nepřišla nechytatelná opřímně, jako nebyla to taková jako pumelice nebo tak, navíc viděl, neměl, byl tam obránce, ale ten byl jakoby v trošku jiným úhlu, takže to nebylo, že by to viděl na poslední chvíli, úplně se nejsem jistý, a s tím jsou spojený i penalty, no, jakoby, jestli se nebetu, byla to šestá a jenom netrefil stranu, tyjo, to už jako, neříká, možná jsme zmyslený něco, jo, ale... Ale k té penaltě jsem něco psal, tam jsem se na to díval, vlastně, když jsem koukal na útučko, tak ukazovali
ukazoval statistiku, kam to kope. A on měl z pohledu Jurečky měl doleva 4 úspěšný penalty a doprava měl asi 5 úspěšných a 2 neúspěšný. Takže když jsem na to koukal, tak jsem si říkal, kam to asi kopne, tak v takovémhle zápase jako těžce jako vymodlená penalta, docela už pokročilej čas, čekal jsem, že půjde na jistotu a bude to kopat tam, kde ještě ani jednou netrefil a tam přesně Vindal skákal. Takže nevím, jestli tam zatím byla takováhle kalkulace, ale kdybych byl na místě Vindala, tak by skákal určitě doprava, protože bych si řekl, že hele, letos mi to dvakrát jakoby z pohledu jeho doleva nevyšlo, tak to zkusím po té jeho jistější straně. No. Na tohle bylo hrozně zajímavé, jestli jste viděli, ten Vipol, jak se to jmenuje, ale pořád na české televizi, kde byl Petr Čech, vlastně hodinu mluvil nejenom o fotbale a tyhle Vipol, to je ten název. Každopádně doporučuji, fakt je to nesmírně zajímavý a právě tam rozvírá penalty a vlastně udělali tam takovou modelovou situaci, že někdo asi ze štábu český televize, mimochodem zaměřená načal na Spartě, komentoval nebo dělá to Stach a vlastně Čech tam vysvětluje, proč si myslí, že by šel a že to je podle toho, jak se ten hráč natočí, kterou nou si našlápne, že prostě když se fakt soustředí, takže jakoby to prostě vidí, jo, a třeba Vindal skáče dost brzo. Jo. A to je třeba taky věc, jo. Já říkám, nevím, jak to probíhá, jak to trénuje, možná už zastaralý trén, netuším. Ale Petr Čech byl výborný, že jo, v penaltách a tohle bylo, fakt mi to přišlo jako extrémně zajímavý, je vlastně si všiml takový detailu. Myslím, že to první jako netrefil, ale nebo jako netrefil ten směr, kam by to šlo, ale tu druhou užil. No, a fakt to bylo zajímavý, že přesně řekl, OK, jestli je to pravák, takže se rozbíhá takhle a tím, jak se zapře tou nohou, tak už vidím, že by kopa určitě doleva. Strašně zajímavý, prostě ty věci. A nejsem si jistý, jestli se Vindal o něco takového neokrádá tím, že skáče dost brzo. Ale to je jako nějaká spekulace nebo něco, co je nějaký můj dojem, jo? Třeba jsem úplně mimo. Fakt o brankářích to moc nevím, nebo nevím. Takže se nechci pouštět, ale jak říkám, jakoby 6. penalta, ani netrefený ten. Může být náhoda, ale... No mě hlavně on a Kovář mě naučili úplně takový to, co on dřív neměl, když jsem měl takový ten humpolácký styl, že chci golman, aby hlavně chytal, aby všechno jako měl na čáře a byl super, co se mi hrozně líbilo na Florinovi. Ale vlastně oni mě dva naučili, jak je strašně důležitý dneska ta hra nohama, že to je strašně vidět, jak si tím pomáháme, jakým způsobem on dokáže, že se dokážeme všichni vytáhnout a najednou tam máme to přečíslení a že nevyužívat dneska golmana při té rozhrávce už je vyloženě jako škoda a ztráta, jakože, že tam už se pak, že to je opravdu jako taktická varianta, která je fajn a Vindal se mi hrozně líbí. A druhá věc, co se mi na něm líbí, je jakým způsobem jako vykrývá prostor, když pustíme někoho do breaku. Že tam si myslím, že jako obrovský úspěšný, je tam vždycky včas správně, jak má být a hlavně se mu to daří zastavovat. Což si myslím, že takovýhle přesně, když si spojíme do historie, tak přesně takhle jsme golmany potřebovali, protože tlačíme, já nevím, třeba remíza chceme vyhrát, tlačíme a někdo nám jako ujede z nějakého rohu nebo to a pak tam vždycky byl ten, nevím, Jarda Blažek, který dokázal ten jeden zákrok udělat, že mu z jasný šance ten golman, teda ten útočník gol nedal a to nás pak stálo, jako, že jsme měli 3 body po tom zápase. Je to tak, to je dobrý point. U Jardy Blažka tam si pamatuju, on to vždycky vysvětloval, když se na to ptali, proč byl tak úspěšný právě v těch pozovkách nájezdech jeden na jedno, tak on říkal, že to tajemství jeho je v tom, že vlastně ten hráč, když na něj běží, tak aspoň jednou, než bude zakončovat, tak se podívá na míč. A v ten moment on startuje proti němu, jo? A že mu třeba prostě tam je ten malý okamžik, kdy mu koukne na míč, a nebo ten brankář je blíž a hnedka vlastně má nějakou výhodu, takže proto on chytá, no. A k tomu nějaký fosforeskující dres a už, jasně, už to prostě, jasně, už neví, co se děje, no. No, máš ještě 34 nějaký, tady máš velký seznam poznávek, tak nějaký body, co jsme neprobrali? No, samozřejmě ta penalta, jako, myslím, ta proti nám, no, tam... Za mě byla. Za mě taky byla, myslím si, že tam šel blbě, že vlastně tohle byl blbej zákrok. Ale já spíš chci řešit tu komisi, která vydá prohlášení, který absolutně jako nechápu. Já jsem úplně v pohodě s tím, že to je penalta a úplně v pohodě bych byl, kdyby mi komise řekla, tohle je prostě penalta, hráč trefil míč, ale pak hráče, takže prostě 10, jasná. Jenomže oni pak dodají v druhé větě, že pokud by to ten rozhodčí nepísknul, tak by to nebylo pro VAR, aby to vlastně rozporoval. To znamená, že kdyby rozhodčí byl v nějakým špatným úhlu, jako byl třeba u té ruky, i když nebyl, ale prostě neviděl,
tak by v tom případě penaltu nepísknul a komise VAR by neměl reagovat, komise by to přikryla s tím, že to je v pořádku a bylo by to přesně na druhou stranu, by se cítila ta druhá strana totálně jako poškozená, protože si můžeme říct, i tady si vlastně řekneme, že to penalta jako byla. Jo. Což mi přijde úplně jako mimo, no. Jako, že tohle opravdu nepomáhá, protože já jsem si k tomu tak jako psal, že dřív byl trend, co si pamatuju, když jako do paměti, tak byl, že když vezmete balón a potom hráče, tak je to vlastně úplně jedno. Pak se to zlepšilo, změnilo se to, že když vezmete balón a pak hráče, tak to prostě není jedno, je to faul. A teď je to v nějaký jako zóně, že když to pískne, tak je to v pohodě, když to nepískne, tak to VAR nemá rozporovat, jo, což mi přijde jako mimo. No. Takže je to vlastně v pohodě v jakýmkoliv scénáři z jejich pohledu. Jo, a vytváří to obrovský prostor pro nějakou jako, nechci říct režii, protože myslím, že v tohleto tady to nejde, ale dává to prostor tomu rozhodčímu, aby se z nějakého vlastního pocitu rozhodl a tak jako tak a ta komise ho vždycky jako přikraje. Což přináší obrovskou nejasnost do toho fotbalu a myslím si, že by konkrétně v takovéhle situaci by měla ta komise říct, že to je prostě faul, aby se věděli, že až příště našeho hráče někdo vezme balón a pak hráče, že to bude penalta a ne, že to bude tohle. Dávali byste kartu za ten faul? Já bych nedával, ale myslím si, že protože mi nepřišlo, že to bylo zmařený jako šance, tam ten hráč to tam úplně neměl, tam si myslím, že souhlasím s tím, co říkali komentátoři, ale mohl jí dostat samozřejmě za ten za to, co udělal tý autový čáry. Tam si myslím, zase taky byla možnost rozečího, ať si jako vybere, jestli kdyby neměl plně tu žlutou, tak mu ji dá určitě. Ale samozřejmě tady do toho vstupuje taky to, že jestli ho chcete za plásnutí do míče v takovém zápase vylejt. No. Ale myslím si, že by mu měli vysvětlit, že tohle dělat nemůže. Prostě, no. No, já úplně souhlasím s tou penaltou, jo, protože ten výklad přece nemůže být takovej, že je úplně jedno, co udělá, my s tím jsme v pohodě. Jo, protože tadyhle má být nějaký jednotný pískání, ne napříč jenom zápasem, ale napříč celou sezónou, jo, protože v momentě, kdy to bude v vozovkách, já řeknu jedno, jo, protože tak to na mě v podstatě působí, tak tady budou furt nekoneční dohady o tom, jak to je správně, komu se připískává, kdo tady případně někomu něco tady slíbil a někdo někoho navštívil a tak dále. To je prostě z principu špatně. Má být prostě jasný a když je to derby, tak to má být třikrát tak jasný, protože na to se koukne nejvíc lidí. Jo, a ono to vlastně koresponduje i s hodnocením toho rozhodčího, že jo. Prostě tak pokud jako komise řekne, nám je jedno, jak pískne penaltu, tak pak jim je asi teda jedno, jak odpíská celý ten zápas, vlastně, že jo. Tady prostě je hrozně slabý to vedení od té komise, jo. Tam má mít jasnou představu, jak to má vypadat, jak prostě chceme, aby ty rozhodčí pískali a na to vlastně podle toho to hodnotit. Jo, já to tam vůbec nevidím, podle to teda. Takže jako kam se posouváme v tomhle směru? Já nevím, spíš někam do šedý zóny a šedá zóna je ideální podhobí pro to, aby zase vyrostly spekulace, že jo? A jakou má naše liga historii? No určitě ne takovou, že by byla křišťálově čistá, že jo? Takže tady zase opět si pěstujeme nějaký prostor, až se někdo něco pískne třeba jenom omylem, aby všichni začali prostě pochybovat o tom, jestli má smysl na ten produkt koukat, že jo? Sami si tady sejeme problémy, že jo? Prostě nechápu. Je to tak. Co tam máš dál? Dneska o snovu psal Honza, takže mi... No ne, tak jako, má super přípravu, tady vidíme papír, to musíme využít. Musíme to využít. Já si myslím, že jsme to probrali celkem všechno, co tady mám. No. Jo, no tak já bych ještě chtěl jednu věc. Ten zákon na toho Preciada, taky bychom to měli zmínit, to řešíme. To by spíš měla být červená, nebo ne na toho. Jeho zákrok vlastně, jak on zase to až žlutou tu první, že jo. Kde ho tam přišlápnul. Já když jsem to viděl poprvé, tak mě zezadu, tak mě přišlo, že se jenom srazili, ale potom, když se podíváte z toho záběru vlastně jakoby zepřeno ty hráče, tak tam je evidentní prostě došlápnutí. Jo, a zase, že jo, my tady furt řešíme nějakou ochranu zdraví hráčů. No tak tohle to je přesně zákrok, který vlastně by ten rozhodčí automaticky už měl sát pro červenou a ne vlastně dát žlutou a VAR to posvětit, že jo. Zase, jo, já bych to viděl tak, když už on jí nedá, tak ten VAR by měl být na jistru, má čas na to podívat, tak říct prostě, chceme tohleto dělat, furt se to opakuje tady, nám to někdo vysvětluje, ale neděje se to, tak jako když už ani ten VAR mu k tomu neřekne, já bych to viděl jako pochybení tohleto prostě. Mně přišlo, že měla jedinou kliku, že mu ta noha spíš jako potom jako sjela, že to nebylo úplně jako přímý takový to došlápnutí tou plnou vahou, ale to bylo jediné, co ho plně zachránilo od té červení, no. Že tam šel zase úplně jako blbě,
zbytečně, jo, tam už to, že ho tam vlastně mu dá to rameno v té oblasti není úplně bezpečný a ještě, že tam jde tou nohou, tak to si myslím, že nebylo dobrý. Ale že jediné, co zachránilo, že mu ta noha jako sjela, no. Ale i tak furt šel kolíkama do nohy, takže jako klidně jim mohl dostat. No. Já jsem to viděl, když jsem na to koukal, se vší objektivitou, co cítím jako Spartan. Já jsem si říkal taková oranžová, no. že jsem se bál, že jsem viděl ty záběry. Že, to už je hodně že, na tebe oranžová, no, to už je prostě posvěcení toho, že měl jít ven. Jinak jako tam se nemohu divit možná. No. Jak se vlastně líbí Preciado? Hele, na mě je podle mě ještě docela brzo hodnotit. Já jsem si trošku bál, řekněme, přístupu jeho k bránění, jo, protože Tomáš Wiesner odpustí, ale u něj prostě jsou vždycky takový zkraty. Jo, jakože on hraje třeba, hrajou dobře a pak se na to jednou vykašlu, prostě jo. Pak se chvíli hrajou dobře a zase se na něco vykašlu. On se jim většinou vykašle v ten nejhorší možný z toho. Nebo já nevím, jako jestli on, tam asi není to mentální rozhodnutí, že se řekne kašlu na to, ale prostě takhle to vypadá, jo. Zase jako já nechci tam říkat, že tam je nějaký úmysl. Tak já jsem se trošku bál, jestli to nebude něco podobného, ale nemám z toho ten pocit. Já spíš vidím, jakože on spíš tam udělá něco typu tu penaltu, jo. Nebo tady, jak třeba dohrál tu, jak jsme se bavili, tý oranžový, jo. Že spíš tam bude ten problém toho, že je někdy moc agresivní, když to tak řeknu. Ale zatím tam nevidím prvky toho, že by vyloženě tam byly takovýhle momenty, kdy přestane hrát. Jo, takže za mě je to vlastně, já si říkám, že to je jako úplně OK, ale vlastně nevidím tam jako výraznou slabinu a jestli je pravda, že byl tak drahej na naše poměry, jako že byl, tak zatím to vypadá, že opravdu tady ten scouting jako podle dobrou práci, bych to tak řekl, jo? Protože podle mě dopředu on má hodně rychlý první kroky, bude rychlej, je technicky dobrý a dozadu to není průšvih, to vypadá, jo, když teda nevím, jestli tam tohle zase bude zhoršovat teda, ale myslím si, že to je vlastně hráč, který až se plnohodnotně implementuje, tak je ten, o kterého se bude moc opřít. A vzhledem tomu, jak Vimbeci nejsou, nebo aspoň prostě u nás v lize tam není nikdo a na tu pozici zejména to právě dlouhodobě trpíme, tak si myslím, že to byl, já bych řekl, výborný příchod, ale může to přechválit v tuhle chvíli, jo. Můžeš tam ukázat nějaký problém, ale minimálně, co se týká potenciálu, tak si myslím, že to je super, že ho tady máme. Takže já jsem s tím spokojený, s tím příchodem, velmi. Já si myslím, že potřebuje čas, no, že jak jsi říkal, že na to hodnocení ještě brzo, že i hráči, kteří nám prošli přípravou, tak to třeba v těch prvních zápasech nebylo úplně ono a měli za sebou celou přípravu, přípravní zápasy, přesně věděli od trenéra, co mají hrát, on je tady vlastně hrozně rychle, ještě měl předtím spoustu cestování, odehrál teďka docela dost minut. Myslím si, že až bude jako větší součinnost s tou obranou, tak aby věděl, kde má být a aby trošku poznali tu ligu, aby nedělal některé nečekané rozhodnutí, kterýma překvapí spoluhráče. Já jsem, jako když jsem seděl minule na zápase, tak jsem říkal, že jako jsem si dělal stranu, že na mě někdy jako až moc fotbalovej, že jsem v Česku jako zvyklý, že jsme v nějaké jako kritické situaci někde v obraně, tak mám takový ty tendence odmáznit to někam prostě 200 metrů. Ne, kecám, to ani není hřiště, to by šlo za stadion, ale prostě odmáznit to někam 50 metrů dopředu a on to nějakým způsobem zkouší někam nahrávat a tak a to trošku vždycky jsem jako nervózní, ale zase ono to má ty výhody, nesmíme to v něm zabít, že on dokáže, jak má úplně jiný fotbalový myšlení, co tady na to nejsme úplně zvyklí, tak dokáže z některých situací vyjet úplně zajímavým způsobem. A co se mi líbilo docela, jsem viděl asi několikrát u něj, že docela dobře předvídá, že vyrazí do míče, který stihne a můžeme z toho mít pak zajímavý třeba přečíslení, což je docela důležitý, protože to nemá úplně každý hráč, takže jestli to nebyla nějaká náhoda, že to zrovna jako zkusil a trefil to a je to opravdu, že to vidí, tak to může být jaký dobrý. No. A super je ta hrozná, jako hrozně velká rychlost, no. To je jako paráda. Jako, no. Vůbec máme, obecně máme jako rychlý hráče, což je taky jako radost. No. Mám hroznou radost Birmančeviče, to je paráda se na něj koukat, když mu ten zápas sedne, tak je to úplně, úplně super. Myslím, že jsme mnohem silnější, než jsme byli loni. A můžu jenom jako říct, že se nám teďka daří ten scouting, no. Že jak jsme ho jako dlouho kritizovali, tak teďka co příchod, tak to mi přijde jak herně, tak charakterově je to prostě dobrý. No. Četl jsem rozhovor s Kajdinem, ten mě potěšil, tak doufám, že bude brzo zdravý. Lači, který je úplně takový jako srdce týmu, takovej, mi přijde jako vděčný, že tady může být. Vlastně u všech hráčů to vidím, že jsou rádi, že jsou ve Spartě, což je moc hezký pocit. No. A obrací se to i v té hře, no, je to vidět i v tom
I v tom derby to bylo vidět, že jsme dostali góla, ale viděli jsme, že jdeme dopředu. V tom, jak se ten závěr komplikoval, tak jsem z toho měl trošku jako hrůzu, že to možná nedáme, ale bylo vidět, že ten tým si věří a že hrajeme úplně s jiným nastavením v tom Edenu, že už tam není takovej ten, taková ta jakoby ten závoj toho, že se bojíme, jak to dopadne, nebo že jeden gol nás zlomí, no, což bohužel jsme se tady to naučili i v těch předkolech, jak ligy mistrů, tak ty evropské ligy, že jsme často dostali gol v blbý situaci, ale je to taky zkušenost, no, pak nám to pomáhá. U toho Brsiara je podle mě skvělý pro nás teďka, že tu červenou fakt nedostal, jo? Protože to by dostal stopku třeba 2-3 zápasy, protože by to byl zase jako nebezpečná hra, jo? Takže to by to nebyl jeden, spíš víc, a my ho potřebujeme vlastně furt hrát teďka, jo? Aby zapadl do toho týmu, jemu taky by se to třeba rozleželo v hlavě a bůh ví co všechno, tak teďka nemá na čím přemýšlet, prostě proti Plzni bude hrát znova pravděpodobně. Takže pro nás je to vlastně dobře, byť jsme se bavili o tom, že asi ta karta měla padnout. No a ještě bych navázal na to, co jsi říkal, vlastně, jak se nám teďka líbí naše sestava. V minulosti nebo v minulých letech jsme po derby často rozebírali, zejména po těch na Slávy, kde je soupeř silnější, kde bychom měli posílit, který hráč úplně schořel jako papír, nebo si dal gola třeba zadkem a tak dále. Jo. A teďka vlastně tato diskuze není. A nemyslím si, že to je kvůli tomu, že se nakonec tam kluci poprali. Jo. Je to podle mě opravdu tím, že to téma v podstatě vymizelo, nebo je úplně marginální. Že vlastně my tam, aspoň jak to vnímám já, nemáme vyloženě slabinu v té sestavě a současně není tam nikdo, kdo by jsme si řekli, prostě jo, soupeř má někoho, koho my v podstatě teďka nemáme. Jo. Typu já teda řeknu třeba ten Souček předtím, vyloženě jako tam bylo vidět, že prostě ten nastoupil, dal nám vždycky gól a prostě. A věděli jsme, že nikoho takový nemáme, koho se můžeme spolehnout. Teďka tam jako vždycky se někdo u nich třeba chválí, koukám na to studio před zápasem, ale není to tak, že bychom řekli, jo, třeba ze Fejlis, prostě říkám, jako OK, ale my prostě nepotřebujeme prostě něco takového, že máme jiné přednosti nebo tak, takže není tam teďka vyloženě slabina, kterou bychom proti ním měli, což je taky super, no. Jo, a když jsem se koukal před zápasem, jsem měl vlastně proti sobě ty sestavy a viděl jsem ty dva útoční trojzubce, tak tam jsem si říkal, jako nemusel to tak být vždycky v minulosti, ale říkal jsem si, že tam bych neměnil, že vlastně se mi líbily na všech pozicích spíš to, co jsme tam měli my, no. Jakože to jsem si říkal, že je dobrý a mám z toho jako obecně dobrý pocit. Já jenom ještě za sebe za Prisiára, mi se líbí, ty první tři kroky jsou bomba, to je fakt. Já si myslím, že na něm hodně hráči dostane žlutý karty, protože on prostě on ty tři kroky udělá. Ten hráč už může být ve skluzu s tím, že výstojí si trifí míč a on tam dá ty nohy, protože je o to rychlejší. Bylo to, myslím, že to bylo proti Limassol, myslím, že tam je taková situace. Byla, nemyslím, že hráč toho žlutou, ale už to tam na něm taky byl jeden vošklivý faul docela, jako v tom. To si myslím, ale zrovna ono. Myslím si, že to je ono, ale myslím, že to bylo tak, že právě ten hráč chtěl jít do skluzu a nečekal, že mu je tak rychle. A pak to odnes. Z toho právě není to, že mám ani trošku strach, jakoby o tom fyzičním, jestli vlastně tu Českou ligu až pijeme Liberec a Bohemka a takovýhle to, tak vlastně jak to ustojí. Jo? Zatím to je pár OK, ale prostě uvidíme. A je samozřejmě, já na něm vidím, že je fotbalista. Je technický, věří si, chce to řešit fotbalově ty situace, chce si ťuknout, má to vidění prostě, jo, tam byl jeden super moment, kde to mohl nádherně poslat Birmančevičovi, to bylo proti Limassolu, bohužel oni si nerozuměli, takže to šlo jinam, ale je tam jako velký potenciál, jak říká Vláďa, centruje z běhu, přes hráče, fakt jako tohoto bude bomba, a i vlastně do té obrany, když to řeknu, tak vlastně jakoby ví, kde má stát, rozumí, že když se stáhne stoper, tak on vystoupí a se tam taky nebo naopak zastoupí, když stoper jde ven. Třeba Panák tam hodně vystupuje, že jo. Takže tam myslím, že fakt potenciál je velký. Uvidíme, jak to bude dál, samozřejmě ten vzorek je pořád extrémně malý, ale myslím si, že to může být velmi, velmi zajímavá koupě. Souhlasím, že jsem rád, že je tady. A tu pozici toho pravého wingbacka vidíte jak? No? Mně přijde, že jeho příchod i dobře zatlačil na Vízyho. Já vlastně vůbec nevím, neznám ho osobně, nevím, jak to vnímá, ale jenom takhle jako zvenku, když to vidím, tak mi přijde, že ne, že má větší snahu, ale že má větší jako přínos, no. že ten tlak, že tam najednou jsou tři lidi na jednu pozici, že to pomáhá. No. Já si myslím, že Honza Mejder teda je jasný, že je teďka trojka a myslím si, že
třeba může se stát, že už v zimě půjde tam hostovat nebo něco, jo, protože myslím si, že trenéři vnímají, že Tomáš Wiesner má co nabídnout směrem dopředu. Na tom bránění předpokládám se kontinuálně pracuje, takže vnímám to, že ty karty jsou tady rozdaný v podstatě jasně. A ještě jednu věc bychom mohli takhle potrhnout, co se týká toho derby, a to je vlastně naše nastavení na venkovní zápasy. Jo. My třeba minulou sezónu jsme měli dobrou úspěšnost v venkových zápasech. Teď to jenom potvrzujeme na tom derby, že vlastně já jako nemám obavu, že jedem ven, vlastně nikam, ani na to Slávy teďka. Vlastně jsem se nebál, že sakra my hrajeme venku to derby, tak to bude mít nějaký problém. A v minulosti jsme měli extrémní problém někam vyjet. A teď je to zase posunutý do úrovně, že opravdu i ty, na těch hráčích je to vidět, že jako nejsou ustrašení vůbec. Já jsem taky v klidu docela, nevím, jak to vnímáte vy, jakože i v tomhle tom směru velký posun. No. Souhlas. Já si myslím, že ten tým obecně vypadá silně a že si myslím, jak dneska se říkalo v Eteru, v různých podcastech, jak Plzeň je vysmátá, že ztrácí 4 body a že vlastně se na tu Spartu těší, jak, já si myslím, že se moc netěší. Jo. Já si pamatuju, jak před Slováckem všichni říkali, že to bude složitý. Jasně, Slovácko mělo nějaký absence, ale to byla úplně jasná záležitost. A já jsem šel na ten stadion a já, kromě toho, že jsem si sadil plus góly, tak jsem prostě tušil, že to bude dobrý. Tak nějak jsem to vnímal a takovýhle pocity jsem mýval dřív, když se potvrzovali, a myslím si, že když to cítím jako fanoušek, když vidím mám ten pocit, že když jdu na tu Spartu, že ta Sparta bude hrozně silná, že podobné pocity musí mít i ty hráči, když se připravují a vidějí ty akce, vidějí ty, na koho si dát pozor, jo, že on vám tam bude 60 minut běhat Birmančevič a pak boom a přijde tam Haraslín. Jo. To prostě musí být pro nějakého obránce, který třeba nejzvyklý tolik běhat, hrůza, jako tahle ta představa. Takže já si myslím, že jako, uvidíme, jak to bude, ale myslím si, že ta Plzeň nepojede na Spartu úplně v nějaký pohodě. Že mnohem větší pohodě by byla, kdyby hráli doma, ale myslím si, že na té Spartě to budou mít těžký. No. Teď viděli několik zápasů, kdy Sparta hrála velmi dobře, a teď navíc viděli zápas, kdy Sparta hrála velmi tvrdě, takže to je taková kombinace, kterou si myslím, že nebude to jednoduchý úplně pro ně. No. Já myslím, že možná se těší, já jsou vysmátý, já nevím, co všechno, ale přijedu sem bránit remízu. Absolutně neříkám, že by to nějak otevřeli a to. No, takže to je na Plzni. Ale... Já si myslím, že teďka podle toho, jak Sparta působí navenek, tak tu remízu sem pojede bránit v podstatě každej. Jo, možná Slávě sem pojede primárně nás pokopat, ale jinak všichni ostatní si myslím, že sem pojedou zkusit bot. Jo. Jako jak jsem měl prostě Radek Kovář s Pardubicema zahrát fotbal, to si myslím, že se tady dít nebude, spíš na Letní. Jo, protože kdo by měl ambici vlastně to zkusit hrát s náma tady? Nevidím to moc. To se spíš těm týmům bude mstít, jako by tato přesvědčení. No. Ale možná je to jako hodně teďka jako arrogantní, nebo takhle, že jsme hrozně na hrušce, jo, ale já si myslím, že to je podložený vlastně tím, jak ten tým vypadá a jak vlastně udělá výsledky a jak hraje. No. Jako pokud vydržíme zdraví, což se jako teďka až na toho Karinena celkem daří, ale už byl bez berlí, tak to bylo zase jako přímější. Nevím, jaký jsou vyhlídky vůbec, nevíte náhodou. Tak si myslím, že pokud vydržíme zdraví, tak třeba i ten trojzubec je podstatně zajímavější po vystřídání, než byl loni. No. Tam loni to bylo takový, že jsme věděli, že to může být dobrý, ale vůbec nemusí. Dneska už tam ta výměna, když se udělá i ta kompletní, tak to není špatný. No. On vlastně třeba, že my jsme měli problém vlastně s těma křídelníma hráčema, kdy vlastně tam jsem viděl, jako, že je největší ten rozdíl. Jo. Vlastně, když vystřídal Haraslín, tak to vždycky šlo dlouho, tam většinou šel Minček, který mu se to angažmá tady nepovedlo, že jo, pojďme si to říct. Ale teďka vlastně, když je tam s Birmančevem, Haraslínem, Kuchtou, ještě to zase i ten Pešek, tak já myslím, že jako Pešek taky v těch zápasech, co jsem se na něj koukal, tak přinese nějaký standard. Jo. On má dobrý centr, jo, a je to vlastně nebezpečný. Jo. Jakože jako, není to asi v tuhle chvíli varianta číslo jedna, ale když vystřídá, tak tam je zase jako něco, co mu do té hry vždycky přinese, a není to tak, že by to automaticky byl jako zabiják těch akcí. Jo? Že vlastně tím, že se uzdravil, tak myslím si, že vlastně nejmíň teďka paradoxně máme ty posty zdvojený u prostředka. Kdy vlastně, když teďka vypadl Kairinen, tak je jasný, že bude dát Lačisa Dílek. A není tam moc alternativa při vší úctě k Davidu Pavelkovi. Jo? Takže tam si myslím, že jestli máme někde
případně slabinu a kde můžeme mít problém, když se někdo zraní, tak je to tady. Protože přeci jenom, že to jsou posty, kde se nejvíc běhá, máme hodně zápasů a v momentě, kdy vypadne někdo tady z té trojky, jakože teďka vypadne ten Kajden, který snad teda nebyl příliš dlouho, tak tam teoreticky může být nějaký problém. Si myslím já. Dobře tam zahrál Vidra, překvapivě. Když tam jednou... Jo, ale byl to... Nemyslím si, že to je alternativa, jenom v tom zápase to bylo jako zajímavý. Jo. Já jenom si tě říct, že možná si to, možná to bude vyřešený, tohleta, řekněme, že tam nemáme dostatek hráčů, případně do nějaké rotace v zimě, jestli třeba přijde někdo z Liberce nebo tak. Co byste vlastně na něj říkali? Ale mně se vůbec nelíbilo to v těch zápasech proti nám, takže a já jako Liberec jako nesleduju jinak, takže já zatím jako nevím proč, bychom kupovali Červa, když už to teda jako tady na kous. Ale třeba, jak já zaříkám, nemám to tolik nasledovaný. Já jsem ho viděl vlastně, kromě zápasy proti nám mě nikdy nezaujal, kromě svojí jako externí přemotivovanosti. A viděl jsem ještě ve dvou dalších zápasech, kde byl OK, ale jako nebylo to nic, že bych si z něj jako posadil na zadek. Nicméně je zajímavý, když jsme tady měli pečínku s Novotňákem a pečínka tady říkal, hodně slávistů na to potom reagovalo, že dneska spousta, nebo že jeden hráč konkrétní, který je ze Slávie, tak volal Kuchtovi a gratuloval mu k titulu a říkal, že prostě takhle vlastně jak to udělal on, že by se mu to vlastně taky líbilo odejít do zahraničí a pak se vrátí do Sparty. Mimochodem, relativně nedávno jeden hráč, který nechtěl dlouho podepsat smlouvu, odešel někam teďko pryč a třeba se někdy vrátí. No a pak tady máme Červa, odchovance Slávie, myslím, že všichni ho máme za totálního srdcaře Slávy, nebo my ne, máme to jedno, ale oni jo. Jo, tehdy psali budoucí kapitán a já něco všechno a bum, on chce jít do Sparty. A to si myslím, že je jakoby velmi zásadní zpráva, která proplula ven, že, a řekl to Tvrdík, jestli se nepletu, že on chce do Sparty. Dávám pryč jeho kvalitu, nebo co my si myslíme, ale já si taky nemyslím, nebo vlastně si moc nejdu představit, že jako koho by měl nahradit nebo tak, do nějaký rotace možná, ale zároveň, co jsme tady říkali, že scouting se nám zlepšil, hráči, který jsme přivedli, vlastně do všech se aktuálně trefili, takže věřím tomu, že Tomáš Rosický a Brian Priske vyberou dobře i tady, mimochodem myslím si, nebo jsem si více jistý, že ten příchod bude. On i kdyby se udělal teď, tak by šel na půl roku ještě hostou do Liberce a přišel by v zimě, že de facto pro Spartu se nic zásadně nemění. A jak dlouho může Slavia zablokovat? A to je důležitá věc. Já samozřejmě nejsem právník, ale nemyslím si, že to co tam vypustil Tvrdík v nějakým milionu euro a tak dál, je pravda. Protože nedovedu si představit, že by Sparta s Tomášem Rosickým a s Leonidasem, naším hrdličkou, šli do nějakých takovýhleho rizika a rozhodně by se nedávali milion euro, že jo. Takže fakt si nemyslím, že to tam je, oni to nějak zablokovali, OK, ale a myslím si, že i jakoby velký slovo bude mít ten hráč, který jasně řekl, že chce do Sparty. Takže já si myslím, že prostě v zimě sem přestoupí a Slávě se může postavit na zadní a prostě s ním nic neudělej. No jako já si myslím, že se na to koukal taky agent toho hráče, koukal se Jirka Miller mimochodem. No, koukal agent se taky Tepišovskýho a další slávistů. Koukal se na to naši právníci, takže si myslím, že jako uvidíme, no. Já si myslím, že čas nám ukáže. Jako z vlastních zkušeností, co jsem ho navnímal proti nám, mě nějak moc nepřesvědčil, ale třeba ho mají nakoukanýho víc, no. Ale rozhodně jako teda líbí se mi to, co jsi říkal, a to sleduju taky. Myslím si, že je obrovsky důležitý, jak přistupujeme těm hráčům i ve smyslu toho, že když zahrajou a přijde zajímavá nabídka, tak je pustíme, když to má nějaký smysl. Jo, třeba příklad Čvančary je naprosto ukázkový příklad pro většiny jako hráčů v lize, kteří nějakým způsobem vyletí a mají tu nabídku. Tak vidějí, že přijdou a když se ukážou a přijde dobrá nabídka, tak ta Sparta je prostě pošle dál a nebude jim jako šlapat po štěstí. Jo, což a ještě je dokáže připravit na Bundesligu, jo, což jako, že ten Čvančara tam nastoupila a nevypadalo to jako, že by ještě potřeboval rok. Jo, prostě. Takže to si myslím, že je obrovský důležitý, že aniž bych jako nějak sledoval, co dělají jako jiný týmy, tak někdy mají občas týmy problém, že třeba ty hráče předržujou, protože si myslí, že půjde za miliardu a on pak třeba už ho nikdo nechce koupit ani jako za podstatně míň. Takže tohleto si myslím, že pro spoustu lidí je ohromně důležitý a v tom je Sparta super. No. A líbí se mi, že chtějí do Sparty, no, že se to jakoby otočilo.
protože to tady bylo dřív, že ta Sparta byla jako ta jako top značka, a pak jednu chvíli to vypadalo, že vždycky, když se rozhodovali, tak z nějakého důvodu, nevím, co to bylo, jestli... Peníze. Nebo nějaký jako úplně pomatení, nevím. A prostě se rozhodují ty nám. Já ještě doplním tomu Červovi. My si ho pamatujeme relativně dlouho, že hraje v lize, ale on má nějakých 50 zápasů. Ale on je pořád 22 let, to znamená, on tam z toho, co si říkal, on ten potenciál, že by se mu ještě zpeněžil, rozhodně má. A za mě jeho příchod by dával třeba větší smysl než Jakub Jankta, což prostě bylo prostě divný. Nějaký panic buy. Asi, já... Jo, tak to nám přesně působí. Vlastně furt to jako vlastně vůbec nechápu, jo, ten jeho příchod. A znamená říkám, jo, je to mladý hráč, je mu 22 let, přesto už nějakých cca 50 zápasů v lize, že to není nováček, nemusí se na nic zvykat a tak dál. Minimálně na ty ligový zápasy bude prostě připravený, je tam nějaká šance s ním pracovat, rozvíjet ho, případně dál prodat, takže vlastně... A jestli přijde za, já nevím, pár milionů českých korun, tak... OK. A očividně ho Brian Priske i Tomáš Rosický hodně chtějí, když jdou do něčeho takového. Mimochodem, to bylo taky zajímavé, vlastně my jsme tady dřív, my jsme tady kritizovali Tomáše Rosického, říkali jsme o něm, že takový váhavý střelec a to. A teda musím říct, že v poslední době, jak do toho Tomáš Rosický šlape, myslím, že jakoby to jako, já nechci být úplně pejorativní, ale prostě to řeknu, jsme odbrzdiný, že prostě má koule jako aktuálně, jako obrovský, protože tohleto jít proti Tvrdíkovi, který je schopný tamhle prostě psát. Vlastně, no, známe Tvrdíka, tak to chce fakt jako koule a myslím si, že tam to stanovisko Sparty bylo velmi jasný směrem k agentovi i směrem ke Slávi. Jo. A to opravdu prostě cením. Ať jo. Už to dopadne jakoliv, tak tohle, myslím, že i na Slávi všude jinde jsou si teďko jistý, že jestli možná měl Tomáš Rosický dřív povědět nějakého toho váhlýho střelce a že neví a tady to, tak to je teďko úplně pryč, mají proti sebe tvrdýho hráče, vyjednávače. Rozhodně to potvrdil i u přestupu Olatunjiho, ta jeho zmínka o tom, že má limit 1 milion euro, už jsem tady říkal, ale že má limit 1 milion euro na hráče z české ligy, rozhodně nebyla náhodou. To nebyla, že jo, protože vlastně o tom 1 milion euro se ví dlouhodobě. Myslím si, že i z jeho úst jako někdy zaznělo, že to je nějaký ten jako orientační nebo takový, jako, že nebylo to poprvé, co to zaznělo, ale teďka on to řekl sám od sebe explicitně a jednal se o Olatunjim, tak to byla prostě jasná zpráva, chlapci, že prostě tady. Jednoznačně. Nebude. Jednoznačně, jo. A i to prostě ukazuje, že to je dobře naplánovaný, dobře vymyšlený. Tohle se mi jako hrozně líbí. Opravdu ta změna, třeba byl takový Tomáš Rosický vždycky a jenom my jsme ho tak nechápali, ono samozřejmě byly tam nějaký přestupy, který nevyšel a tak dále, tak člověk si to tak nějak nebyl třeba hráči, o který jsme jednali a nakonec šli jinam, že jo. Tak možná to měl člověk takhle jako by v té hlavě, ale teďko aktuálně, jak to je nastavený, tak respekt. A tak ono, já myslím, že tam je obojí vlastně, že Tomáš Rosický se určitě vyvíjí v časem, že kdo ne. A současně vlastně ten tým má teďka v jiný kondici, než měl dřív, jo. Proto třeba teďka už nevidíme ty nákupy těch hráčů ze zahraničí. Podle mě jednak si vozkoušel, že to moc nefunguje, a jednak teď má tým, který šlape, tak tam nepotřebuje vůbec ten element dodávat, jo. Protože ten tým už má vlastní lídry a nepotřebuje si kupovat nový. Jo, teďka on vlastně, ty víš, že když přistoupí nějaký nový hráč, tak ten hráč po něm vlastně se vůbec nechce, aby táhnul kabinu nebo něco takového dělal. Ta kabina prostě funguje, je tam dost lídrů, je to prostě postavený na 2 hráčích a když tam přijde někdo další, tak se musí v podstatě zapojit a pak případně vyrůst tím týmem. Ale není to tak, že prostě musím koupit tady Čelůstku, tady musím koupit Krejčího z Itálie, aby jsem vůbec měl někoho, kdo se mi tam prostě v podstatě neposede na tom hřišti. No. Je tak. Takže i líp se s tím potom dělá, že jo? Já myslím, že obrovským plusem pro Spartu i pro Tomáše, protože já jsem patřil mezi jeho kritiky, protože on měl spoustu výběrů trenéra, hráčů, vlastně byl tam docela dlouhou dobu, nedařilo se, tak jsem i kritizoval Tomáše, tak myslím si, že obrovskou výhrou pro nás, pro všechny byl jeho výběr trenéra, možná i trochu štěstí, že zrovna skončil v těch Antwerpách, ale dostali jsme prostě trenéra, který myslím, že změnil náš klub, včetně celého toho realizačního týmu, to bylo vidět od začátku, jak se začalo daleko, vlastně nerozumím tomu, proč se takovýmhle způsobem netrénovalo dřív, že všichni ty trenéři, co tam byli předtím, proč ty noví trenéři cítili potřebu jako fyzicky líp připravit mužstvo. To jsem jako moc to nechápu, že najednou to byla taková změna. A bylo, je to vidět v každém zápase, bylo to vidět na jaře, jak jsme doráželi všechny zápasy v posledních minutách, protože ty týmy reálně už jako nemohly a my jsme pořád jeli naplno, to se mi hrozně líbilo.
A myslím si, že Brian a jeho tým opravdu jako obrovsky změnili náš klub. Myslím si, že není úplně doceněný i příchod Tomáše Sivoka, který si myslím si, že taky jako významně pomohl. Zase třeba uvolnil trochu Tomášovi Rosickýmu ruce, aby měl čas i na jiné věci, což je taky zase nějaká jako zkušenost a zase to zlepšilo tu jeho práci, že ten Tomáš Sivok je víc jako s tím A-týmem a Rosa má čas na řízení toho klubu, nebo řízení toho managementu týmového. Takže to si myslím, že jsou takový dílčí kroky, které nás posunuli úplně jinam a je to super. No. Je strašně fajn poslouchat vůbec našeho trenéra, jak vystupuje na tiskovkách, jaká je to důstojnost. A myslím si, že to pomáhá i vlastně v těch příchodech. No. Pomáhá to samozřejmě, když měli jsme tady takový jako příklady trenérů, kterým zavolal, nebo volali si s tím dotyčným hráčem, který jsme měli zájem a nebylo tam úplně jako přesvědčivá debata do toho telefonu, aby hráč řekl sakra, ve Spartě chci být prostě do 5 minut. Ale myslím si, že když se ten daný hráč, který máme zájem, promluví s Brianem, ten mu vysvětlí, jaký s ním má záměry, jak chce hrát, o co mu jde, tak si myslím, že to je velká motivace pro to jít k nám. No. Že ne vždycky hrajou roli ty peníze, protože ty rozdíly pak na té top úrovni už nejsou tak velký a ti hráči mají i spoustu jiných parametrů, proč se rozhodují. Takže tohle si myslím, že je super a ještě se vrátím jako trošku k té kritice. Já jsem prostě vždycky to píšu, jak to vidím a jakým způsobem to vnímám, ale nikdy nebudu člověk, který by měl nějakou radost, že se nám nedaří jenom proto, abych já měl v nějakém svém blogu pravdu. Jako to nikdy tak není. Já jsem v první řadě Spartan a jsem strašně rád, když ten tým šlape a když vidím, že to je nějakým dobrým směrem a tak mám hroznou chuť vždycky všechny naše hráče podpořit, aby jsme to pokračovali a aby nám všem dělala Sparta radost, no. Protože konec konců je to zábava, máme spoustu stresu ve svých životech, tak si musíme tu Spartu hejčkat, aby nám dávala hezký chvíle. Tady zaznělo spoustu zajímavých věcí, jenom který bych vlastně chtěl potrhnout, jednak ten výběr trenéra samozřejmě se maximálně povedl, protože všichni předchozí trenéři, kteří tady před Brianem byli, tak měli vlastně jednu společnou věc. Jo. A to bylo, že neunesli ten tlak. Jo. Že vlastně začali všichni řešit hodně věcí, asi i mimo fotbalově, co se kde píše, jak co vypadá a všichni vlastně ve výsledku uhli z nějaký cesty, kde začínali. Jo. Na Brianově je vidět, že on vlastně furt stejný, jako když jsem přišel. Furt vlastně má stejný projev, není tam, ani když třeba přišla nějaký problém, tak to nebylo takový, že by byl podrážděný, nebylo prostě nikdy jako zádumčivý nebo něco. Furt je prostě stejný, furt je tam ta energie, je to konzistentní a furt věří tomu, co dělá. Jo? Není tam, nikdy to nebylo o tom, že by reagoval na něco, co se někde vlastně napsalo nebo řeklo. Prostě on vidí svoji cestu, vidí Spartu, ale zatím, že jo, když se ho někdo ptal vlastně, jestli řeší, co píše někde Slávy před nějakým tím jarním derby, říká, že mu to je úplně jedno, že jo, že prostě on si jede to svoje, zatímco tohle tady úplně nebylo standardem. Pak si jmenoval vlastně Tomáše Sivoka. Já vlastně s Honzou jsme s tím, že ho taky natáčeli podcast a Tomáš Sivok je osobnostně aspoň z mýho pohledu vlastně jako jiný typ člověka, než je Tomáš Sosický. Se skvěle jako doplňuju. Jo. Tomáše Sivoka je vidět ohromný jako drive, jako že to je člověk extrémně rozhodnej, který je prostě extrémně náročnej, který je vlastně jako spíš jako impulzivně na mě působil. A hned mluvil o titulu. No. Hned mluvil, že musí Sparta jít na titul. To já potřebuji slyšet tohle. Jasně. A prostě a říkal taky, že jo, a taky dokud neuděláme 10 výher v řadě, nám říkal, tak se nemůžeme bavit o tom, že máme nějakou super sérii, že 10 výher vši a prostě tohle chceme maximum, že jo. A Tomáš Sosický, ten na mě působí vlastně i z těch osobních setkání, co jsme s ním měli, že je spíš takový jako rozvážnější, přemýšlivější a že vlastně každý tam dává nějaký pohled a skvěle se to podle mě doplňuje. Jo? Takže tohle bych taky nepřehlížel, že to je teďka opravdu udělaný tak, že je tam víc různých prvků, které dohromady fungujou. No. A já se, zase když už jako Davida jsme tím trochu tady postrašili, když byl, já se fakt bojím, že na to Briana někdo prostě přitáhne. Jestli teďka uděláme třeba nějakou dobrou sezonu v té Evropě, tak to bude vidět. Jo, že ten člověk ho umí nastavit, jo, že ten tým pod ním hraje zajímavý fotbal, že hráči se pod ním posouvají a navíc tím, že on je dobře jazykově vybavený, tak
když mu přistane nějaký dobrý laso, tak si myslím, že nemáme šanci co tady udržet. Jo, jako on, jako ten člověk je spokojený, ale když dostane jako nabídku z nějakých třeba, jako já si umím představit, že by šel do nějaký, jako třeba top 5 lig do nějakého týmu, neříkám hnedka jako top, že jo, tam bude taky nějaký postup, ale může ji dostat a já věřím tomu, že by šel, že jo, proč by nešel, takže jo, to je stejně jako těch hráčů, on taky určitě nešel do Sparty, že tady končí kariéru, takže když mu přijde nějaká skvělá nabídka, tak ji určitě bude zvažovat, jo, takže tohle to je pro nás podle mě teďka úplně největší riziko, jako je zbytečný se tím teďka stresovat, ale je potřeba mít na paměti, že nic netrvá věčně, takže pojďme si to teďka užít, máme to super rozjetý, vypadá to dobře, takže, ale nic netrvá věčně, tak pojďme si to teďka užít. Já nevím, jestli se nějak nezměnilo, ale vím, že on tady snad neměl rodinu, že má snad ženu pořád v Dánsku, což samozřejmě může taky jako vést k tomu, že mu to bude vlastně časem líto. A to si myslím, že by taky mohlo, jako, ale jinak si myslím, že musíme koukat dopředu a musíme jako věřit, že bychom našli někoho podobného. Možná paradoxně, když si vezmeme, že to není jenom Brian, ale je to vlastně celý jeho tým lidí z Dánska, tak možná jsme našli jako ideální jako i, jako nechci říct jako národ, ale ideální jako směr, kam bychom se měli dívat. Jo, že třeba ten, nemyslím se ani kvůli jakonom Stramočinimu, ale že ten třeba ten italský jako temperament není úplně tak vhodnej do toho našeho prostředí, jako jsou třeba, že ty Dánové se nám třeba mnohem blíž, jo, že by mohl ho možná nahradit do budoucna někdo třeba z jeho týmu, nebo někdo úplně nový, oni dánský trenéři jsou teďka hodně navýše, takže já bych věřil, že někoho najdem, co musíme jako děkovat za to, jak úplně uzdravil tu sebe důvěru, že už zase jako Průhonice už jako hlásí 2-0, jo. A myslím si, že co ještě super věc je, že on má nějaký konstantní styl, jako jakým chce hrát, jakým chce fungovat, ale dokáže se měnit a dokáže reagovat, když něco nejde, což je taky super, jo. To ne úplně každý jako dokáže, jo, vy jsi to vymyslel. Nikdy to nedělal předtím, vymyslel kolečko, tady se mu smáli a všude se o tom. Myslím, že se to k němu muselo dostat, že jako co to je. A kolečka se dělali po 5 remízách a už to bylo takový, jako že už i ty fanoušci byli docela podrážení, ale furt si jel svoje, protože to nějak změnil. Myslel si, že to týmu pomůže, stál si zatím a šlo to dál. Jo. Nebo třeba jakým způsobem vůbec změnil rozestavení, nebo jak nastoupil do toho derby. Jo. Že, říká se, že ho přesvědčovali kolegové, ale on nakonec udělal to rozhodnutí, že teda takhle budeme hrát a měl ten úspěch, jo, což si myslím, že je hrozně důležitý, že kolikrát se ve Spartě trenéři dostali pod takový tlak, že se zatvrdili v tom svým a šli tou svojí cestou do té zdi, dokud vlastně úplně se neumlátili a byli zralí na odchod. Jo. A nakonec pak museli odejít třeba, i když to vedení kolikrát třeba odvolat ani nechtělo. Takže to si myslím, že taky ohromně důležitý, ta schopnost se měnit, no, což se mi fakt líbí. No. Mohli bychom ještě udělat nějakou malou zmínku o evropské lize. S Limassolem jsem měl pocit jenom tak v rychlosti, že to je vlastně soupeř, kde bychom mohli myslet i na minimálně jeden, možná spíš klidně i tři body zvenku. Určitě. A jak vidíte, příště nás čeká zápas v Sevě, jestli se nepletu. A jak to vidíte tam? Myslíte, že máme šanci tam něco? Protože Sevilla z mého pohledu je tým, který je zase o úroveň jinde, než jsme my. Ale věříte, že to můžeme překvapit? Nebo jak si to tak jako počítáte, ty bodíky, co bychom mohli uhrát? Já myslím, že to bude těžký, ale věřím, že jako současným nastavením nemám v podstatě jako nikde úplně strach, no. Když nepočítám nějaký úplně top kluby, na který zatím nenarážíme, ale samozřejmě Betis je velmi silný klub a bude to hodně těžký, obzvlášť tam, jo, ta atmosféra bude skvělá, bude určitě hodně lidí a myslím si, že to bude náročný, ale myslím, že se zase nemáme čeho bát, no. Že dokážeme, že jsme dokážeme se vyrovnat týmům v rychlosti, v agresivitě, může nás zradit, což nás občas zrazuje, že neproměňujeme šance, takže věřím, že když se do nějakých šancí dostaneme a zvládneme proměnit, tak můžeme myslet i nejen na bod, ale i třeba na body, no. Tam pro nás je jako trošku nevýhoda, že Betis první zápas prohrál v Rangers 1-0, takže vlastně to jako není dobrý vstup úplně, že jo, s nulou, takže budu chtít hodně vyhrát. Může to být naše výhoda. Máme aktuálně breakový hráče, který to umí proměnit, takže vlastně uvidíme, no. Ale to bude velmi těžký zápas, naopak třeba na Rangers si věřím. Já jsem si díval, tenhle zápas jsem teda neviděl a viděl jsem derby se Celticem.
a možná si oni říkají to stejný, když teďko viděli naše derby, já nevím, jo, ale jako byl to fakt divný zápas, jakože extrémně soubojů, asi upřímně tam nebyla žádná kvalita, jo, což říkám, třeba oni se říkají to stejný o našem derby, jo, ale jakoby, že já, až se ten zápas vyblíží, tak se ještě nějaký zápasík podívám, který bude o víkendu před, ale myslím si, že tam doma určitě, u nich to bude asi těžší, ale doma určitě bychom měli vyhrát. Proti Bety jsou být těžký, ale tam si myslím, že pokud se nám povede urvat remíza, jak je to bomba, jo, a doma uvidíme, ale přes ty Rangers bychom mohli. Já to tak vidím jako bonusový body, pokud bychom tam něco udělali, není to něco, co je, s čím by se dalo nějakým způsobem kalkulovat, nebo já bych s tím nekalkuloval. To podle mě bude pro nás nejtěžší zápas při vší úctě, která zbyla k Rangers. Není žádná. Není žádná, dobře. Tým úplně jako... to bylo, takhle, na jednou stranu, jakoby, když to řeknu, asi nejsnažší soupeř z prvního koše. Jo. Na druhou stranu se mi fakt nechtělo, protože to tady taky rozjeli, že my jsme byli na té tiskovce. To je prostě to totální bizár. Jako, to je, takže nula respekt takovému týmu. Úplně mimo, jakože, včetně fanoušků, všeho prostě, úplně... Ne, pojď, já jsem seděl vlastně na tom Arisu, tak jsem si říkal, že jsem hrozně rád, že jsme v evropské lize, že ačkoliv se jako vysmívali dřív někteří experti, že někdo má radost z toho, že jde i z třetího místa dál do jara, vlastně do evropských pohárů, já si myslím, že musí usilovat o první dvě, Sparta musí mít takovýhle cíle, ale... Myslím si, že když jsem viděl ten zápas s tím Arisem, že si myslím, že minimálně to třetí místo bychom měli ukopat, což je důležitý z důvodu našeho koeficientu, který máme špatný poměrně, z důvodu i toho českého, který naopak není úplně špatný. A takže si myslím, že hlavně musíme skončit do toho třetího místa, aby jsme pokračovali v pohárech. No. A Věřím v tu Evropskou ligu, ale otevřeně říkám, že pokud tam nebudou nějaký jako úplně vypuštěný zápasy nebo nějaký vyložený chyby, že bychom udělali, tak já osobně bych měl radost jako z každého postupu. Jsem říkal, že to je postup, no to je jako sestup do konferenční ligy, ale já jsem koukal třeba minulé to finále, mi to přišlo jako zajímavá soutěž i pro kluby takhle z východu Evropy. No. Hlavně ta skupina je zajímavá, protože tam není vyloženě nehratelný soupeř, takže při nějaký konstelaci mi teoreticky může skočit i první. Jo? Když budeme mít dobrý, když uděláme třeba na Kypru 3 body, poradíme si s Rangers, třeba za 4 body součtu, tak můžeme klidně skočit první. Může to i, jako být, jo? Jako, že třeba s Betisem remizujeme třeba doma ještě a rázem se z toho něco vyklubem, že ty tam oni se požerou nějak, takže je to fakt zajímavá skupina pro nás a je to něco, co si můžeme zahrát, takže já jsem rád, že na Evropskou ligu. Myslím, že nám to hodně dá. Což se podle mě ukázalo už i v těch předkolech, že už tam jsme, nám to dává nějaké zkušenosti a určitě nám to dá i do toho jara. No. Tam je jenom taková perlička, mám kolegu v práci, který je Chorvat, jako velký fanoušek Dynama Záhřeb, byl teda, vlastně to můžu říct, neříkám jeho jméno, ale že oni mají zákaz, že jo, venkovní fanouška, ale byl na Spartě, že někdo mu koupil lístky. A ten mi říkal, že vlastně tam šel jako s tím, že si jde jako pro postup. Oni jako, jak nás mázli 3-1, tak vůbec si nepřipouštili, že by tady prostě řekli tak, možná ohrozíme remízu a tady to, a vůbec si nepřipouštili, že by vypadli. No, takže zajímavý vstup, jak nás vnímají, jo, a tady to, a že vlastně tam v Chorvatsku, což je pravda, nás přehráli, že jo, hlavně po tom střelným gólu, takže zajímavý. Takže to užil ten zápas tady. Ta sezóna. Samozřejmě, smál jsem se mužil, samozřejmě. Čím, tam šel, on si teda koupil vlastně šálu na půl, jakože jenom Záhřev Sparta, jak jsou ty zápasové šály. S tím, že tu Spartu si jako zakryje a pak bude točit jenom tou částí s tím Dynamem, že bude slavit ten postup. No, tak říká, tak a kde je ta šála teď? A říká, no, už je v koši. Už to nechci. Ty měl dát, ne? Ne, já jsem jenom chtěl říct, že nevím, kde jsem to četl, jestli to je jako pravda, ale někde jsem jako viděl z nějakých zdrojů, jsem viděl, že naše hráče tam jako trošku narazili jako na teplo, že tam bylo jako hodně nepříjemný počasí a že je to,
že to jako nikdo to neřekl jako výmluvu, nikde to jako nezaznělo oficiálně, ale že to jako úplně jako srazilo, že to bylo vidět, že jako úplně na tu chvíli vypadli z toho zápasu, takže to mohl by a i ten jeden. Myslíš, že to bylo v Záhřebu nebo ve Slávské kabině? Myslím, že no. No, tak to. To může být všude, ale myslím si, že právě jakože tohle mohl být ten důvod, když jsem na ten zápas, já jsem jako vždycky optimista, věřím, ale nějak jsem šel na ten zápas jako nastavený s tím, že jako postoupit můžeme a ještě ve chvíli, kdy jako s tím nikdo nepočítal, tak tím spíš si věřím, že by se mohli překvapit, že to nám většinou jako docela funguje, když jsme ty favoriti, tak to je většinou jako docela náročný, ale takže já jsem věřil a moc jsme se teda užili, no, ten zápas, to bylo hezký, jo. Tak atmosféra hlavně teď je super na těch zápasech, tam no, je fakt fanatismus, říct, no, no, fanatismus, který já nepamatuju vlastně, kdy takovýhle byl, jo, že fakt tribuny se extrémně baví a je to strašně znát, úplně, že člověk opravdu odchází nejenom z dobrýho pocitu výsledkovýho, ale i že ten celý zápas se fakt fandí naplno. No. A musím říct, že jsou super všechny ty pozitivní pokřiky, do kterých se přidávají celý stadion, je vidět, že se fakt celý stadion baví, že to kotel táhne a dlouho jsem neviděl, nebo vůbec jestli někdy, jak ta podelná tribuna, jak protilehlá vlastně vstává. Jo, jako už se děje, to se dělalo jako dřív, ale to jsem dlouho nepamatoval, že je nějaká šance a najednou se prostě půlka tribuny zvedne a aby to všichni viděli a pak už zůstane stát a řve a jediný teda, u čeho se trochu bojím, když je to skákání, protože úplně tam, když vím tu historii, jak se stavilo stadion a všechno, tak tam se vždycky trošku jako nesvůj, ale jinak je to paráda. Točení šál navzájem proti sobě, jo, úplně fanatický fandění kolem mě, že lidi řvou úplně, jak můžou, a to i třeba proti Karviní, jako bez urážky, nebo proti nějakým týmům, kde by to člověk úplně, Pardubicím, někdo by to úplně nečekal, takže tohle je opravdu super. A měli bychom si toho vážit, měli bychom si toho mít radost a hlavně možná teďka přehlížet nějaký drobný nedostatky, protože tam na Spartě je fakt zábava. Je to tak, jenom poslední vsuvka, poslední perlička. Jiný kolega je z Anglie, je to fanoušek Tottenhamu a byl zrovna shodou okolností na zápase se Slováckem, takže byl poprvý na Spartě. A psal mi ještě ten večer, mi psal, že to byla úplná bomba, jakože výhra, dominance, skvělej fotbal, ale že byl úplně hotový z té atmosféry, jakože že tohle ještě nikdy nezažil, jo, a opravdu už je to starší, nebo starší, vlastně má kolem 45-50, že má nachozeno, má nachozeno. Mladý, ale zkušenej to. Přesně tak, jo, ale v Anglii a prostě se Spurs jezdil i po Evropě a tak dále, že opravdu tohle, jakože to byla jak jsme říkali, totální fanatismus v tom dobrým slova smyslu, že fakt všichni fandili a že jeho to strhlo, jo? Že jakoby nemá prostě jako nějaký vyhraněný klub nebo tak, že se šel se podívat a že ho to úplně strhlo, že fandil taky prostě celý zápas, jo, opravdu, že a to je prostě super vizitka pro Spartu, že, no, vlastně. Že to. Už jenom, co nám chybí, je větší stadion, protože teďka by chodilo mnohem víc lidí, podle mě. Jo, jako nádherně to jde na tu ruku těm rozhovorům, co se objevili, že je vidět, že to opravdu potřebujeme. No. Že se nám jako všichni smáli, že proč se stavět 35-40. Ale já naprosto souhlasím s každým, kdo to komentuje z vedení. Naposledy Křivda dával rozhovor, že máme Praha a okolí až do nějakých 3 milionů, tak musíme být schopní prodávat 35-40 tisíc, jako no. Minimálně ty nový stadiony už umějí i nějakým způsobem, jako to třeba dělají v O2 aréně, že když ten stadion, když ten zápas není tak zajímavý, tak se nějakým způsobem jako zakryjou ty sedačky, aby to nebylo jako úplně blbý. Myslím si, že s tím by se to asi už stavilo, ale já myslím, že bude možná schopný i když to zvládnou třeba v tom Dánsku, tak proč bychom nezvládli u nás, no. Ne, to by potřeba koukat opravdu dopředu, jak se to posouvá, jo, kdybychom si před 15 lety, že jo, protože my stavíme, že jo, třeba za 10, jo, ten stadion, řekli, že prostě bude chodit na ligu prostě 18 000 lidí tady na Karviní, na Pardubice, tak jak bych řekl, že blázen, že jo, tady prostě nechodilo ty lidi, že jo, takže je potřeba trošku jako zapomenout dnešní optiku a počítat s tím, že jsme schopni těch lidí tam zase dostat výrazně víc. Jo. Dneska bychom třeba neměli vyprodávat na 35, jo, na těch zápasy ještě. Ale zase, že jo, bavíme se o něčem, co bude stát za 10 let. Jo. Ta společnost se posune, lidi jako roste pořád, i když teďka samozřejmě doba je taková, jaká je, ale prostě ten blahobyt dlouhodobě roste. Jo. Takže lidi budou chtít víc zábavy, více bavit, víc lidí bude chodit. Jo. Takže
nesuďme toto dnešní optikou. Prostě ta, podle mě ta 35-40 je minimum, na který bychom měli cílit, protože cokoliv jiného se nám pak vrátí, takže budeme zase muset krátit poptávku. Hmm. A když se to dá udělat, Daniel Křetinský se investoval do stadionu, jako všechno tam je, kromě fačru, je tam připravený, že jo? Všechno dává logiku. No asi no. A samozřejmě ta celá ta infrastruktura toho stadionu jako vylepší ještě ten zážitek, no. Že kromě toho, že si užiješ tu atmosféru, ten fotbal, tak samozřejmě i to, na co jako všichni kritizujou, ty kapacity a všechno na tý letní, to je prostě složitý. No. Jasně, že jo, tak ono je to i, že jo, ty taky o tom často píšeš, že jo, o těch věcech okolo, že jo, může tam být fanzóna, může tam být prostě dostupnější občerstvení, protože že jo, třeba teďka, jako prima ješ na fotbal, ale je to furt součást toho celého zážitku, že jo. Když tam uděláš třeba tu tribunu, že jo, můžeš mít, že jo, domácí kotel nerozdělený na dvě patra, můžeš to mít jako jednu tribunu třeba, já nevím, jak ten stadion má vypadat, ale zase můžeš to posunout dál, aby to líp se fandilo, že jo, a tak dále, můžeš tam dělat vlastně x věcí, který zase, že jo, ten zážitek posouvají, ale já mnoho se to poskládá, no. Akustika samozřejmě. Gearjety. Ty nejdou, ty nejdou. Teplý klobásy, ty. Víš, že ty nejdou. Ne, nejdou. Za rok. Do dvou lety máme. A za rok budu. Ne, ale tak jako rozumíme si, jo. Všechno souvisí se vším a navíc, že jo, teďka, když jsem na té pozitivní vlně, tak je ideální čas to odpálit, že jo. Když se Spartě bude méně dařit, tak bude třeba menší chuť to dělat, že jo. Takže teďka... Ale je vidět třeba i jako v drobné konkurenci, třeba i na tom hokeji, kde se ten, třeba ten titul nedaří, že se jim přesto daří pořád navyšovat ty průměrný ty, a to ten hokej si myslím, že to má ještě trošku jako složitější než fotbal. Je to tak, ale prostě ten, že jo, když jdete do O2 Arena, tak ten program je tam fakt zajímavý, jo? Že se tam fakt nenudí, ten servis okolo je dobrý, Sparta hokejová dělá dobře marketing, máš super, že jo, videa, že jo, tam něčem jsou lepší než, než kopačky, že jo, takže je vidět, že a navíc, že jo, tam furt je tam ta ambice a furt je vidět, že je tam i maximální snaha o ten úspěch, jo, takže i tohle to nefanoušek umí ocenit, jo. Tak. Tak super, hezky jsme to zavřeli, všechno jsme pochválili, to nám není úplně typický. Je to tak, no, úplně nezvyklý odbrzdy. Máme pozitivní, a teď to děláte pozitivně. A je to tak, vidíš. Dobře, děkujeme za pozornost a budeme se těšit příště, naslyšenou. Odbrzděno.